Ve hře Among Us nedávno vyšla nová mapa s názvem The Fungle. A jelikož jsem z části i herní kanál, i když mé poslední video z nějaké hry je už rok staré, tak jsem se rozhodl, že tuto mapu rozeberu a ukážu vám detaily, kterých jste si možná nevšimli. Dobrý den, a přezdívka zde je Domkaboy a v tomto netradičním videu si rozebereme detaily v Among Us mapě The Fungle. Pokud chcete více podobných videí jako toto, nezapomeňte na like a odběr. Tak, jdeme na to. Sus hvězda. Jeden z nových tasků, co v této mapě je rybaření. Abyste ho splnili, musíte zamířit do doku. Je to plechová platforma, kterou podpírají dvě tlusté větve. Na jedné se ale nachází hvězda, která má klasické Among Us oči, pokud se mu tomu tak dá říkat. Stejně to má i plavací kruh ve Splash Zone. Happy Rock, neboli šťastný kámen. Tento detail nám odhalil sám Innerslot v jednom videu, které na to bylo zaměřeno. Je to kámen s fialovým porostem, co se usmívá. Najdete ho nad lanovkou v horách, ale pouze když jste duch. Trosky skeldu. Hned nad tímto kamenem můžeme také nalézt trosky z rozkotaného skeldu a vedle ceduly, která jasně říká, že tam už ani duchové nemůžou. Stůl s pitíčkem. U hor ještě zůstaneme na pár detailů. Pokud jedete ziplinem, můžete si u Communications všimnout stolu zaraženého ve skále s pitíčkem na sobě. Záhadné kosti. Pokud jedete ziplinem, pod vámi můžete vidět obrovskou lebku nějakého tvora. Podobné kosti se nachází i v Lookoutu. Vyšetřování impostra. V Lookoutu hned vedle ID kód tasku se nachází spoustu papírků na zdi, které jsou spojeny jedním vyprostřed, na kterém je impostor. Vypadá to, že se crewmate snaží vyřešit případ impostra všemi důkazy. Je tu ještě spousta věcí, co zmínit, ale pokud jsem vynechal něco podstatného, můžete mi to klidně napsat do komentářů. No, takže to by bylo z tohohle videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, zvažte prosím like a odběr a zase někdy nashledanou.